Challengeru nebo podobně, tak se nedivím. Samozřejmě na betonové ploše, ale na trávě se to nedělá. Takže máte tady myčla. Spočítejte si ty popičky. A tu hezkou slečnu tam. 37 a lehká slečna u nich. Vidím, že příslušníci americké armády se dostatečně posunuli na tuto činnost. A ještě jednu věc. To letadlo je tady provedeno, nebo vyveden, tato varianta je bombardovací. Mimo to existovala varianta, která byla přídí nahražená celou spoustou kilometrů. Vidíte, že některé jsou i na boku, takže to letadlo s těmi pasivními obranými kilometry nešlo mnohdy až 18 těžkých kilometrů a v některých variantách je používán i kanón ráže 57 mm a dokonce některé prameny uvádějí, že střelbou tohoto kanónu asi 5 ranami byl posazen velký japonský torpédoborec. No, nevím. Každopádně parkování letadla není nic jednoduchého. Ale možná, že čekají na vás na všechny, kteří se přibližujete. Mají stát, kde bylo vykázáno rozhodně lépe než někdy někteří šoféři při vjezdu do garáže. Myslím, že tady byla docela jedinečná šance být sakra blízko točící se vrtuly a příště, až přijdete na letiště, tak rozhodně takovouhle šanci vám nikdo nedá. Pokud vidíte ty Hakenkrajci na boku, u té boční střelecké věže,